Největší zabiják u nás není žádný ozbrojený lupič, vrah nebo deviant. S tím největším padouchem máme co dočinění každý z nás. Největší zabiják je silniční provoz. Za jeden jediný rok dokázal zabít 1473 lidí. To jsou 4 mrtví denně, včetně dětí, bohužel. V roce 2014 bylo usmrceno celkem 14 dětí, je to vysoké číslo. Oproti roku 2013 je to téměř 100% nárůst a polovinu z nich tvořili právě chodci, děti chodci. Dva cyklisty jsme zaznamenali a taktéž tam byla dopravní nehoda, kdy cyklista vjel přímo pod vozidlo z vedlejší silnice, neměl přilbu a ten střet byl pro něj fatální. Vyběhnou mezi autama na sídlištích z hřiště, možná si neuvědomí, že už nejsou na hřišti, ale že jsou na silnici. Tady si sedneš a budeš si hrát, jo? Mhm. Tak sedni si a hezky si hraj. Zdá se vám to přitažené za vlasy, ale vždyť někteří rodiče to dělají dnes a denně. Když například pustíte malého závodníka na kole bez přilby na silnici a také bez vysvětlení, jak a kudy má jet, těžko říct, co je potom větší riziko. Děti mohou sami na silnici jezdit až od 10 let. Do té doby mohou pouze v doprovodu osoby starší 15 let. Umět se pohybovat v dopravě, což dneska neznamená jenom na ulici nebo na silnici, ale také na chodníku, už patří k základům, bez kterých to prostě nejde. A děti by se to měly učit co nejdříve. Vždy, když se blížím k nějaké silnici, budu jí přecházet, měl bych se rozhlédnout. To znamená rozhlédnout se na obě dvě strany, přesvědčit se, že nic nejede. Pohybuje-li se přímo na komunikaci, měl by být vidět. Je to velmi důležité pravidlo, to znamená zviditelnit se, používat pestrobarevné oblečení. I v takto malém věku já už ty základní značky musím znát a musím vidět, co znamenají. Dej přednost v jízdě, stop, vidět to, že na jízdním kole se pohybují vpravo, na rozdíl od chodce, který chodí vlevo na komunikaci. Zdá se vám to zbytečné, dětem to stále dokola opakovat? A jste si jistí, že to vaše děti vědí? Řídí se tím závodník nebo slečna, které máte doma? Jedu-li autem, dítětem, měl bych mu třeba i ukazovat, pokud vidím něco špatně, podívej se, tohle to by být nemělo. A možná těch příkladech ukázat toho, jaké riziko to přináší, co všechno se může stát a nebát se možná ukázat i ty velmi ošklivé případy, které se bohužel stávají. Jsme to právě my rodiče, kteří můžeme za všechno, co naše děti na silnici udělají. A je úplně jedno, že je to napsané i v zákoně. V případě neštěstí totiž už nejde nic vzít zpátky, tak si říkám, že riskovat můžeme při pexesu nebo při fotbale, ale ne na silnici a už vůbec ne s našimi dětmi.